Podle mě to Ukrajině dneska hodně ovlivnilo počasí, kdy ten vítr byl na to silný, že každý poločas hrálo jedno mužstvo a myslím si, že tomu utkání přislušila by remíza, protože Jablonec se prosadil jednou mě jednou s tím větrem, bohužel prostě v závěru jsme inkasovali bránku, protože prostě nemůžeme dostat a nemůžeme tomu dopustit. A tím rozjíždíme s prázdnou, já si myslím, že to utkání bylo z hlediska těch poločasů vyrovnaný. První poločas hrál víc Jablonec, to počasí tomu umožňoval. A druhý počas jsme zase hráli. Děkuji. Jsou nějaké otázky? Ještě si můžu cítit nějakou hořkost, že jsem po zápase docela rozčiloval. Tak já jsem se rozčiloval na všechny věci. Zaprvé já nevím, jestli penalta byla nebo nebyla, to musím vidět jakoby ještě podle videa, to nevím. Ale tam předcházelo tomu, že zrchal na soupeřové polovině, soupeř rozehrával míč z naší poloviny, ale my jsme na to nezakázali, zareagovali jsme tam souboj, takže tam z toho byla šance. My to prostě musíme pohlídat líp, no, když tady v tom závěru, když tohle to bylo, tak musíme to zvládnout a tady ten souboj tam prohrát nemůže. Díky. Děkuji. Dnešní zápas byl ovlivněný jak situací dvou týmů a hlavně větrem, kdy my jsme dominovali hře. Jednoznačně první poločas, samozřejmě druhý poločas jsme se dostali těma dlouhýma nakopávanýma balónama a trošičku pod tlak. Neudrželi jsme míč v těch situacích, které jsme potřebovali a špatně jsme řešili breakový situace. I přesto si myslím, že naše výhra je zasloužená, protože jsem přesvědčený o tom, že kdyby nebyl faulovaný Filip Novák, tak dává branku na 2-1. O to víc si toho vítězství cením. Obě dvě mužstva prostě bylo vidět, že chtějí uspět výsledkově a zvládli jsme to my a pro nás je to malinký krůček k tomu, aby jsme se vrátili k nějaký kompaktní a výsledkem podložený hře, po který toužíme a pro kterou tvrdě pracujeme. Jo. Samozřejmě rodí se to zatím v trošičku větších porodních bolestech, ale já jsem přesvědčený, že to zvládneme. My před ten silný vítr nenakopávali v druhém poločase až moc hráči balon do vzduchu, jakoby? Tak samozřejmě ta situace, v které se moje mužstvo nachází, tak bylo vidět, že druhý poločas jsme měli obrovskou touhu vyhrát a z toho pramenil takový strach o výsledek, jo, že jsme nebyli tak hladoví jako první poločas, neměli jsme takovou kvalitu na míči a samozřejmě vždycky potom je jednodušší nakopnout než jít do nějaké konstruktivní rozehrávky, ale samozřejmě soupeř přešel v začátku druhého poločasu na dva útočníky a potom nějaký od 70. na 3, takže i tím to bylo stížený ta naše rozehrávka. We'll be right back.